Zdaré sborci, zítra přichází můj poslední víkend na technice v Extralize. Strašně se těším, že technika vždycky byl soupeř, který jsem měl moc rád. Hrozně rád jsem proti vám hrál, hrozně rád jsem hrál za vás. Mám u vás spoustu za těch 30 let kamarádů, který si myslím, že mi zůstanou na celý život. A vždycky jsem měl obrovský respekt celému týmu, k celé organizaci vaší. Takže uh, moc se těším, doufám, uh, já se na druhou stranu, že na mě budete hodný, protože řekněme si to na rovinu, já jsem nejoblíbenější Pražák v Brně. Uh, Pája Budskýho můžeme počítat, protože za prvé to není Pražák a za druhý je foukaný a všichni víme, že je trošku i přeplacený, takže se snažte. Uh, jsem váš ambasador tady v Praze, protože o Brně se v Praze vůbec nic neví, takže já potom bych rád šířil vaši slávu i v našem hlavním městě. No, má to obrovský potenciál, ale vždycky, když já nevím, třeba se u vás natočí nějaký celovečerní film, tak je to nuda. Takže pojďme to společně zlepšit a pojďme si zahrát dobrý baseball. Pro mě je poslední, já se těším.